A černé, co dál? Potřebuju tady vršek. Ale já jsem ještě nepil. Já ho mám, já ho mám. Zašroubuj. Ty vole, nějakou píčovinu. Monzo? Ne, to ještě na tím. Hoveno. Mrdat. Tady si nás dneska všichni tak ožerou, že odnesem odsaď tam v těch pytlech, tam, dívej se, tam v těch pytlech, ty pytle, to jsou na mrtvoly, které tady dneska vzniknou, když se tady všichni ožerem, potom spadnem z toho pódia dolů, tak se narvou do těch pytlů a odvezeme rovnou na hřbitov, jo, Neředín, konečná stanice, nevím, co to tam je, hřbitový krematorium. Hlavně je to hruď pár. Čas je velitelský. Čas je půl desáté. Řekněte něco chytrýho, zdravím mozu malu. Přátelé, bavte se dobře. Děkuji. Romane, dáš se mnou ještě panáka. Dáme si panáka a pak zakráka. Ty vám možný neudělí. Romane, vrát. Ty pořád. Budeš pořád. Já bych na to taky něco řekl, ale to až dopiju to pivko a dám si ještě jaksi panáky, pak jim na to něco řeknu. Točíš to? Čeňo, já doufám, že tato kamera má dobrý čip a že to bude všecko čistý, protože jestli ho video nebude čistý, tak na tu kameru říkám, že mě moje spolužačky stáhnou z kůže, potom jak budou mít ty svaly odhalený na sobě. Tak mě takhle propíchají, tak mě prostě hřebíkama propíchají ruce. Takhle mi píchnou hřebíky do ruky, takhle mě ukřižujou na kříž. Takhle mě ukřižujou. To budeš jak Ježíš. A jak budu ukřižovaný jak Ježíš, tak mi narvou takovou nalívačku do pusy a do té nalívačky budou lít horkou smůlu a to mnou poteče. Taky doufám, že to dneska kurva vydaří, takže to video bude stát za něco, jo? Já jsem to zodpovědnej, vyčuráci. Ty se půjdeš, vole, s náma ukřižovat, máme cross jointa s Jašou a s Mazi. Půjdeš se s náma ukřižovat. A to je fakt! Nebudu tady repovat. Hej, celou dobu mi vylíváš víno, ty vole. Hej, co kecáš, vole? Právě dnes mám svůj maturitní ples. Je tu velkolepá směs všech různých lidí, co dneska jenom mě a moji třídu vidí. Po všem se pídí, po všem se slídí. Já dneska v cíl vyplňoval ED. ED, to je psychologii, vole. Součást mojej osobnosti, vole. Tak to byla chyba, ne? Jdi do prdele. Knihovně. Ano, já budu mít o půlnoci solo, tam takové. Ale vyslíkat se moc nebudu. Vyslíkat nebude, ona je taková, jako sluší oblečený prostě. Jo, já právě těm Afroameričanům, já právě ty peníze, co se vyberou, tak já jim je pošlu potom. Hej, v životě jsem na moc plesech nebyl, pravda. Ale tenhle ples je tak odvařený. Není tohle Olomouc, co? Jo! Letošní maturant nám něco řekni do kamery. Můžeme být hrdí na náš ročník, který se probojoval až do tady tohoto léta, zimy. A zatím se mu daří a nejspíš všichni odmaturují až na pár výjimek, který si užijí ještě další rok na tomto prestižním ústavu. Tak jako bylo na gymplu dobře a tak prostě to, jako myslím, že tady to je takový dobrý to, taková dobrá tečka, prostě mocný.